Damian Erle, výška 50 cm, to odpovídá. 2,70 kg, to už neodpovídá. Jako, jeho budoucnost je zřejmě vyšší rokou cestou, se zvině hobby. Jeho budoucnost je zřejmě, vyšší rokou cestou. To jsou úplně konec. Budoucnost se zřejmě vydá rokovou cestou, to už jsem četl asi třikrát. Prosím tu ženu, moji mladou krásnou ženu, aby mi to přečetla. Karviná 3. září, dnes se Janu a Boženě Erlovým v odpoledních hodinách narodil syn Jan Erle Dlo, výška 50 cm, váha 270 kg. Počkej, jeho budoucnost se zřejmě vydá rokovou cestou, jelikož hned po porodu řval na celou nemocnici jako správný rocker a muzikant. Ať mu slouží zdraví a vše se daří, přijí kamarádi Radek, Radim, Jirka a Pepa. Bacha na ty oči, no. Bacha vyskočil z balu, aby to odtíral nějakým... Tohle až poté. Nějaký... Tohle pak, tohle a pak tohle. Ale tak nebuď měkké, ne. Šamli. 63, OK. Nehoupat na Lorenz. Informace správný. Reklama. Budeme muset vytříhnout potom. Hustý. Tak co dál tady máme? Ach jo. To je nějaký něco opatrně. Ježiš. Už jsem dostal kníra dneska, co bude tohle. Ježišmarja, tak to je uvnitř. No, všichni ví, že prostě jí maso a potom... Všichni ví, že nevaří. A potom jí maso a na závěr si dává maso. Takže jako tím pádem to chápu a děkuju moc. Jo, už jste si pozvali hned tvoje naště. Montážní certifikát, to přečtu, jo? Číslo 309, to je moje datum narození, 1963, jo? Na grill Grand Hall, Xenon 223. To chápu. Montáž tohoto grillu musí být provedena pouze za přítomností montážních pracovníků. Radka Dudy, Radima Janoušky, Jiřího Hůly, Josefa Pekárny. Ty se prohli, ale samozřejmě ostatní jsou ty pozvaní. Termín dle dohody s výše uvedenými. Místo je blízké. Nezbytné doplňky, hovězí svíčková, vepřové kotlety, grilovací kovásy, pivo Plzeň 12, Jägermeister, vše zajistí. Otočka, abyste vyslíbili, že začneš vařit. Druhá strana, začnu grilovat. Otevřeno manželsko-partnerskou dohodou, zastoupení Janou Hůlovou, Veronikou Pekárnovou, Evou Janouškovou a Zuzanou Polcarovou. Tak děkuju, a už si to odnesám. Já musím říct, že jsem se přeřekl, protože máme super grill, ale bohužel půjčil jsem ho mý neteři, jako barák jsme půjčili, že jo? A oni tím, jako, že jsou mladší a my jsme jako taky jako kdyby divoký, ale tam samozřejmě mají tu energii. Takže můj milovaný grill, kde prostě se všechny ty pštrosí, jako masíčka, všechno se tam ogrilovalo, cokoliv běželo okolo, tak prostě vlastně nějak ho překotili a ta litinová věc se nějak urvala. Takže vlastně teď jenom bych to dal jako úplně do logiky věcí. Děkuju každopádně, díky. Děkujeme všem za vystoupení. Prosím vás, platíte u pokladny číslo 7. Kolegu už znáte. Žádný syrový maso tady není, takže to bude montovat jindy. To jsou jenom prodejkyně. Sany.